Výlet do Polska, do Jelení hory chceme začít neutrálem. Tak uvidíme, jestli se nám to podaří. Jsou hranice. Tak, a tady jsou hranice. Tady je ský. A už jedem na neutrál. To je první neutrál. Přesně tak. Ten je první neutrál s novým autem, s automatem. Tak doufám, že se dobře zapíše. Doufám, že sklářskou podobou projedeme dobře. A my pořád jedeme bez motoru. Přesně tak, neutrál. Co děti? Jak se cítíte při neutrálu? Jedeme pomalu. To je jasný. No dobrý. Hlavně ať tenhle vůl nás zbytečně nebrzdí. Jsme to rozjeli. Teď to je krása teda, to je nádhera tohleto. Tohle je vyloženě neutrálová pohodička podél říčky. Orgie. Neutrálové orgie, přesně tak. Přesně. Tyjo, no to je nádhera. Teďka nás úplně debilně zpomalili. Tady papoušek kouká taky na to. Ten je ryský. Občas teda to je prdeli. Občas s těma autama to je někdy taky. Přesně tak. Říčka. Ježíš, tady nás úplně zbytečně zastavujou, přesně. Jsou to pitomci. Vůbec nevědí, čeho jsou součástí. A hlavně jak se řídí. Chtěl by to maják na auto. Kde ho máme? No a tady končíme, protože ten kopec nedáme. S největší pravděpodobností. Ale pěkný neutrálek. Okay. Vidíme, co to provede. Tak nekončíme. Nekončíme, my jsme to vyjeli, ale... Jo, tak nekončíme, tyjo, tak dobrý, tak to dáme. Za náma. Jenom za náma to. Ale dáme to, dáme! Za náma si myslí, že jsme úplně idioti, ale oni vůbec nevědí, čeho jsou součástí. Velkýho projektu, to bude velký neutrál tohleto. Jo, tady si může přejet. No, paráda. Pražák jeden si říkal. Pražák. Co to je za vola? Já jsem si... No ale teď už asi určitě. Mami, Jo, já musím jít tady doprava, jasně. Tady to jsem se koukal. Tak tím jo, tak pokračujeme. Ještě budeme možná mít šanci pokračovat. Karpač. No. Jo? Jo, paráda, tohle to dáme. A tady nikdo by nemusel nás otravovat ze zadu ani ze předu. Tam bychom to nedali. Po hlavní. A teďka jsme odbočili do Pěchovic. No úplně nádhera, teda já jsem z toho úplně nadšenej. Tady už opravdu to smrdí velkým úspěchem. Mami, koukej to, ten lišáček má hezký sedátko. No. Obrovský úspěch. Tady doufám, že tady nejsou někde kamery, teda. Koukejte ten barák. Takže můžou být ty kamery. Tady jsou. Teďka... No, teď nejíme kudy. Já pojedu tady. Doufám, no že... doprava nejsou tam je kopec. a hlavně to... Hlavně co nejdál z kopce. Po hlavní. Jo, dobrý. Držíme se dobře zatím. No dobrý, tam zatančíme. Jo, ještě pohoda. Pokračujeme. Paráda, tohle to je paráda. Mami, to je papoušek. Paráda cesta.
Viď? Myslíš, že to natáčíme? Je to dobrý? Jo, Cítíte se jako šampioni? jo. Já taky. Moje lištička. No já moc ne. A protože... Ne, Zitulko. Víš, sanitka ještě. Ježiš, ještě do toho stane. Tady máme i, kdyby se nám něco stalo. Škoda, že ten před náma zabrzduje. Ne, Just tento, ty si musíš vymyslet číslo. Tak tady to vypadá na konec našeho neutrálu, ale velký úspěch. Ne, I není když konec. Možná, že není konec. Není konec. Tyjo, to je prostě úžasný. Tohle to teda doporučuji všem. To je, no jasně. Ale já vím, co ten pan chce udělat. On nás chce vytočit. Přesně, ten za náma. Ale my se nedáme. Začíná troubit. Nedáme. Ať nás chce vytočit, ale nám to je úplně jedno. My se jedeme Tak si předjede. Tady si nás předjede. Jeď. Jeď, vole. Tady máš Nám šanci. to nejede. Nám to prostě nejede. No. nám to vůbec nejede. No vidíš, máme zase za sebou volno. A tady už jako asi to, no tak tam je konec, to je jasný. Kritický úsek. Ale super. To teda jako... To je totálně super. Totálně super, přesně. My jsme se hezky dojeli. Co byste chtěli dělat? Okamžik, prosím. Tak Tamhle už bude konec. i asistentka z toho je taky... U tohoto zdroje nelze bohužel změnit režim přehrávání. Změnit režim přehrává. Ještě ty se To už nepřejede. Ne, to nedáme. No tak paráda, já myslím, že to je, Křižovatku. že to je dobrý.